Máme opět celou a je zde další vstup. Mým hostem je Josef Žižka z firmy Spro. Ahoj. Ahoj, zdravím tě. Ty jsi nám přinesl dva krásné navijáky. Čím jsou jiné? Tak jsou to naše novinky pro letošní sezonu, to znamená pro rok 2017. Změnili jsme design, změnili jsme i celkově tvary rotorů, tvary navijáků, jsou tam nová těla nějaká, takže je to celkově pojaté nově. Já když koukám na ten větší, tak on vypadá opravdu velice pěkně. Z jakých je materiálů? Tak materiál je kombinace aluminia a grafitu, plus teda samozřejmě nějaké další materiály okolo typu chrom, hliník a tak dále, takže jak vidíš tady na tom, je tam použitá celá řada jich. Já bych se vsadila, že je dobrý s ním chytat velké kapry, ale že by to mohlo jít třeba i jako nějakého takového rozumnějšího sumečka. Tak určitě naviják je stavěn tak, že sumce zvládne. Je to primárně kaprový naviják, velký kaprový naviják, jak jsi správně zmínila. Je to vlastně úplně náš top model v kaprových navijácích, v cenové hladině někde přes 4000. Ta kvalita tomu odpovídá. Navijáky jsme zkoušeli ve Francii, zkoušeli náš tester a mimo jiné, jak právě si říkala, tak je zkoušel i s více než dvoumetrovými sumci. A ty navijáky tam byly zkoušeny celou sezónu, bez problémů to vydrželi, takže zkušenosti praktické s nimi skutečně máme dobré. Ty jsi řekl všechno, na co já jsem se tě chtěla zeptat. Tak dobře, musím vymyslet něco jiného. Lze tento naviják osadit na jakýkoliv prut? Na jakýkoliv prut úplně ne, doporučil bych nějaký silovější kaprový prut. Zase tam hlavně záleží ani ne tak na navijáku, jako na tvaru sedla, protože čas od času se stane, že konkrétní naviják nepasuje do sedla konkrétního prutu. Pokud bude sesazen komplet s našimi kaprovými pruty, pak je zaručeno, že ty naše navijáky tam pasovat budou. Pokud by se měl osadit tenhle náš naviják na jiný prut, pak to zaručit nemůžu, zase záleží výrobce od výrobce. A co tenhle ten menší naviják? Ten je takový jako vzdobenější, mně to přijde jako holčičí záležitost. Tak to je otázka názoru. Samozřejmě v názoru na tento design se asi úplně každý neshodne. Je to naše novinka pro rok 2017 ve vláčce, v přívlačových navijácích, od které si osobně slibujeme nejvíce právě i na základě reakcí obchodníků, kteří ho viděli a kteří ho již mají na prodejnách. Je pravda, že ta zlatá barva je trošku netradičně u nás použitá, že jsme většinou spíš sahali po takových temnějších, matnějších barvách. Tady vidí, že je to taková svítivá kombinace zlato-černé. Obecně černozlatá není špatná varianta. Hlavně technicky ten naviják je velmi dobrý. Cenová hladina je někde kolem 2,5 tisíce korun, což si myslím, že cena za tuto kvalitu více než přijatelná. My si od něj slibujeme třeba více než od nového Redarku. No, já když se na něj podívám, tak mně se opravdu líbí. Tam jsou takové jakoby rybářsky netradiční tvary a designově je to opravdu hezká záležitost. Já myslím, že jste odvedli kus dobré práce. Ale teďko trošku z jiného soudku. Vy jste se na veletrh vrátili, o tom jsme se bavili už u poutávce. A mě teďko zajímá, jaké jsou vaše dojmy. Tak z prvního dne veletrhu jsou dojmy velice pozitivní. Přišlo více návštěvníků, než jsme čekali, co si to pamatujeme samozřejmě z těch let předchozích, kdy my jsme tu byli tedy ty 3 roky zpět naposledy, tak ve čtvrtek byl vždy den, který byl takový slabší. Teď mám subjektivně pocit, že těch lidí přišlo mnohem více, kdy vlastně ta hlavní vlna opadá až teď kolem té 2. hodiny, kdy to točíme, tak bych řekl za nás určitě dobré, jsme spokojeni. Co dalšího nového jste si připravili? Tentokrát jsme orientovali náš stánek zejména na novinky. Oproti těm stánkům, které pamatuješ z minulých dob, tak není ten náš stánek tak naplněn sortimentem. Je to právě proto, aby tam byly spíše jen ty novinky, které chceme jakoby nějakým způsobem vypíchnout, což v našem případě, kromě celé řady nových prutů a navijáků, z nich tedy navijáky jsem tady dva předvedl, tak se jedná o řadu Great. Řada Great je řada pro kapraře. Je to vlastně naše nová top řada v rámci sortimentu Strategy. Máme tam vystavený křesí, máme tam vystavený krásné tašky, prakticky jsou jedna kombinovatelný navzájem, jak batoh, tak taška. Je to i designově velice hezká záležitost, materiály jsou špičkové a v porovnání ke kvalitě bych řekl, že je i velmi příznivá cena. Jaká? Tak u křesílka třeba je to kolem 2600 korun, u tašek se to samozřejmě liší od velikosti, od určení, nicméně obecně celá řada Great se pohybuje někde v rozmezí od 1500 do 3000 korun, když bychom to řekli. Tak to jsou, myslím si, že ne úplně špatné zprávy, já bych řekla, že spíš jako, jsou jako ty lepší. Čekala jsem, že tam bude ta cena trošičku vyšší. Poslední věc, co by si vzkázal návštěvníkům?
Přijďte se za námi podívat, těšíme se na vás na stánku. Připravujeme pro vás, nebo v podstatě už běžela i dnes anketní taková anketa, kde po vyplnění anketního lístku máte možnost dostat se o tomboli o slosování oceny v hodnotě 50 000 korun, které potom budeme losovat ke konci veletrhu. Máme tam nějaké vzorky háčků, které rozdáváme, plus celá řada zajímavého sortimentu, takže určitě je za čím přijít, je na co se podívat. Tak tohle je Josef Žižka z firmy Spro a já se na vás budu těšit opět v celou, kdy tady budeme mít dalšího hosta.